Ahoj, ahoj, já jsem Dejo. No a v dnešním videu vám ukážu návod, jak mi poslat svůj divácký replay, tak jak bych si to představil já, jak by to bylo ideální, a zároveň vůbecně, jak pracovat s těma replayma a takhle, jak je ukládat a kde je budete pravděpodobně mít. Takže dáte si nastavení a tady ukládat záznam bitvy všechny. V tu chvíli. Vždycky je tam problém, když je to z nějakého staršího peče, takže ty už nejdu přehrávat, ale ty, co jsou z nového peče, tak vám tady se dáte všechny a vlastně se vám začnou ty replaye ukládat. Takže tohle je první věc, abyste vůbec si ten replay mohli uložit, tak je tohle to, že si tam zakliknete ukládání replayů. No a podíváme se dál. No a pak už se jenom přesuneme právě do složky uh, s vodkem. Takže tady a vidíte, že tady mám replay, screen a různé věci, takže si ho už replay, no a tady máte uložený, a ty mám třeba všechny replay prostě od roku 2019, tak se můžete na něj podívat zpětně. No a když už víte, který to je, tak potom si rozkliknete tady právě stránku od replays.eu no a uploadujete si ten replay, který potřebujete, takže já tady třeba hodím z roku 2019 doly, Erko, uvidíme, co to je za hru. Takže to tam můžeme takhle zhodit, zadáme tam prostě třeba 279R. A pak samozřejmě to nějaký asi popisek, nebo nějaký jako, kolik tam bylo asi damage, tohle to asi nemusíte vyplňovat. No a pak to můžete buď hodit jako vlastně veřejně na to od Place, a nebo to, a nebo potom jenom, že to půjde jenom s tím, že někomu pošlete odkaz. Takže tady uploadneme. No a vidíte, že jsem měl dost špatnou hru s Rkem v roce 2019 takže tady se pak můžu to, jo, to byl asi vlastně nějaký turnaj, no to je jedno. <laughs> ok, byla to dobrá hra s protože jsem vyhrál, koukám. Byl to, to, byl to nějaký turnaj, jsem ani nevěděl, že jsem něco takového hrál. Takže tady pak bude celá výsledková tabulka, samozřejmě ne, nejenom dva hráči. No a tady si pak zadáte replay link. A v tuhle tu chvíli budete to, občas se teďka může stát, teď s tím videem, když jsem to natáčel, tak tady máte teda ty replay, které jsou veřejné. Tady vidíte, že prostě občas to úplně nefunguje v poslední době tak, jak by mělo. A tady budou ty replay, který, to, který veřejně nejsou. Takže mi jenom pošlete odkaz, tadyhle na mail, divácký replay, dáme třeba 279. No a tady napíšete prostě ahoj to, ahoj dežo. Měl jsem pěknou hru v turnaji. Jo, něco to. Něco tam prostě napište, o čem ta hra přibližně je hodíte tam odkaz na what a můžete mi toto a můžete mi to poslat a v tuhle tu chvíli já si pak jenom odeužu ten replay a už nemusím někde složit to nahrávat na what replace, nahrávat výsledky a nějaký takovýhle věci, ale v pohodě si ten replay tady stáhnu a potom můžu natočit z tohohle výsledky. Takže bych vás prosil, aby pokud mi chcete poslat divácký replay, aby to bylo přesně touhletou formou, protože já potom často za když mi to posíláte na Discord, na Messenger, na takovéhle věci, nebo na YouTube, nebo do zpráv v garáži, tak já buď zapomenu, že jste mi to poslali, a už si to jako nezobrazím, protože to mám jako někde ve zprávách v garáži, který mám prostě zaspamovaný. Takže už to tam zpětně nenajdu a potom taky mám problém, když hledám jako výsledky, když to jako že ten replay stáhnu, podívám se na ně a potřebuju jako výsledky a teď najednou postili se mi to na Discord nebo na Messenger nebo kam nebo prostě do hry, takže je to pro mě složitý hledat, takže bych vás prosil, kdyby to, kdyby to mohlo být právě přes ten mail a určitě je největší šanci, když mi to pošlete na mail, takže se ten replay natočí. Upozorňuji, musí být z té aktuální verze, protože jinak to samozřejmě nejde přehrát. Takže tohle bude pro dnešní takový kratší a informační video všecko. No a posílejte svoje replay a ty nejlepší samozřejmě natočím. I taky nepočítejte s tím, že jako každý replay, co mi pošlete, natočím. I když třeba bude jako výsledkové pěkný, tak buď to nestínu natočit, protože vyjdeme zatím nový patch a nebo třeba uznám, že s tím tankem už těch replayů jako bylo dost, jo? že třeba jako, že už prostě třeba STVčko se mi to stávalo, že to bylo strašně moc replayů s STVčkem, takže už si řeknu, další replay s STP, že jsem tam měl třeba jeden lepší, takže už natáčet nebudu. Jo, ale svoje replay určitě posílejte a ty nejlepší natočím. Nic, mějte se pěkně a čus.